Tak dnešní zápas bylo vidět, že oba týmy hrajou nahoře v tabulce, takže si myslím, že to obou straně bylo velmi kvalitní, zodpovědný. Věděli jsme, že Admira má velkou formu, že v posledních týdnech vlastně z podzimu si přenesla, vyhrála spoustu zápasů. Takže jsme určitě měli respekt ze soupeře. Na stranu druhou ten zápas tady ze Zbraslaví se nám hrubě nepovedl po všech stránkách, takže jsme to chtěli odčinit. Takže nakonec jsme o ten gól to zvládli, ale zase to bylo prostě víc o standardkách než o nějakém krásném fotbale. Ale tak určitě bych chtěl kluky soupeře pochválit, že ten zápas podle mě měl velmi slušný parametry. Tak já jsem z dnešního zápasu samozřejmě zklamaný, protože jsme ho jednak prohráli, to je ten hlavní důvod, a potom samozřejmě proč jsme prohráli druhej. Jsem trošku zklamaný z toho přístupu našich hráčů v prvním poločase především, kdy nás soupeř přehrál. Jsme věděli, že ta je kombinační hra a vůbec způsob hry je hodně kvalitní. V druhém poločase bohužel, přestože jsme v prvním přestali snad 15 standardních situací, tak jsme ze dvou inkasovali a dvě standardní situace jsme neobránili jako dost tristním způsobem, protože tohle by se asi v přeboru nemělo stávat, tak jak padl druhý rozhodující gól, a myslím si, že soupeř v druhé půli víc chtěl. Nebyl lepší v druhé půli, ale víc chtěl a zaslouženě získal 3 body. Myslím, dneska jsme si bod nezasloužili ani jeden, takže i po vyrovnání si myslím, že je to spravedlivý výsledek. Pocit je určitě špatný, jelikož jsme prohráli, ale bohužel musím říct, že dneska tempo bylo prostě lepší. Mělo víc ze hry, to za prvý, za další víc bojovali a chtěli, a my jsme prostě neměli odražený balony nic, takže asi jediné, co můžu říct, že tempo se výhru zasloužilo a my jsme nic nevyužili a nic jsme neměli, takže. Byl to těžký zápas, bojovnej, rozhodlo se až ke konci, s Admirou byla 2 body před náma, takže jsme rádi, že jsme to takhle vyhráli v posledních minutách. Tak já myslím, že zápas celkově to byl kvalitní. Určitě tempo překvapilo v této sezóně. U nás je to takový, protože jsme B-team, že divizního mužstva, tak se vždycky trošku je to sázka na tu sestavu, ale nemyslím si, že už teď je to překvapení. Tempo hraje kvalitní fotbal a já si myslím, že i z naší strany jsou dobrý utkání. Máme poměrně kvalitní kádr teďko mladých hráčů a já doufám, že se budeme jenom zlepšovat. Samozřejmě to postavení teďko je, jaký je, soutěž hodně vyrovnaná, spousta kol chybí dokola, takže já bych řekl, že pořád 10-11 mužstev hraje o záchranu v podstatě, a to není co alibi, to tak skutečně je, a každý bod samozřejmě v korze hřiště soupeře je dobrý. My jsme ho dneska nezískali, takže zase musíme začít pracovat a musíme získávat body dál. Jestli jsme překvapení příjemný nebo ne, tak to asi musí hodnotit někdo jiný než my, ale už před tou sezónou prostě jsme nechtěli slevovat z té herní filozofie, kterou tady máme. Stavět to na vlastních klukách, stavět to na nějakým náročném herním stylu, kde se furt budeme snažit hrát kombinačně, běhavě. A to, kam to jako dovede nebo nedovede, tak jsme se nechali jenom překvapit a nemáme důvod z toho prostě slevovat. Na podzim se nám to dařilo i celkem výsledkově. Teď to jaro, zatím jsou odehrané 2 kola, za 4 kola to může být zase jinak, ale jako určitě nemůžeme být nespokojení a jsme za to rádi. No, tak tempo určitě, mně se u nich líbí jakoby jejich nasazení a celkově hra. A je to hlavně ovlivnění tím, kolik lidí přijde, ale záleží jak kdy, jak co, nikdy se to povede, nikdy nepovede, a dnešní zápas to ukázal, že i když přijdou lidi jakoby sáčka, tak se nemusí hned vyhrát, no, takže tak. Tak naše největší síla až do dnešního zápasu jsem si myslel, že je to v soudržnosti mužstva, v bojovnosti, v nasazení a v takovém týmovém duchu. Ten se dneska bohužel nepotvrdil, to je moje veliké zklamání, a myslím si, že pokud budeme takhle přistupovat k těm zápasům, tak ty body budeme ztrácet, ale já věřím, že se semkneme a že v těch dalších zápasech, teď, kdy budou následovat, určitě podáme lepší výkon než dneska. Jakoby kluci pochopili tu filozofii toho, co vlastně chceme hrát, a myslím si, že v tom týmovém výkonu
když to zhodnotím teďko těch, já nevím, 17 zápasů, co máme za sebou, tak samozřejmě bych tam pár jako mezer našel, ale furt ten výkon vypadá jakoby, řekněme, celkem týmově, celkem jako organizovaně, a samozřejmě tu nástavu pak tam dávají kluci, který tu kvalitu mají a jsou dobrý fotbalisti. Tak určitě na zemi držet balon, to je naše největší síla, kombinace. Takže si jako když jsme v nouzi, tak si pomůžeme dlouhýma nákopama. Tam pár jako kluků tam vyhrajeme hlavu, ale jinak na zemi to držet hodně. No. Prostě snažit se hrát fotbal. Je to pro nás těžký, když proti nám nastoupí tým, jako je třeba z Braslav, který to jenom ubojujou, nakopávají. Pořád říkám, se hraje o sestup, pořád je ta soutěž hodně vyrovnaná a před dnešním zápasem jsme byli čtvrtí, za dva týdny můžeme být na sestupové příčce, takže samozřejmě, že bychom byli rádi, aby jsme se vyhnuli těm sestupovým nebezpečím, ale uvidíme. No. Já si myslím, že pokud skončíme v první polovině tabulky, tak budeme určitě spokojený, ale říkám, do konce soutěže ještě spoustu zápasů. Já jsem říkal po té zimní přestávce, že se chceme víc koukat nad sebe než pod sebe. Samozřejmě z toho, co se děje pod náma, tak jako respekt máme, ale můžeme to ovlivnit jenom tím, že prostě budeme hrát dobře a ty body nějaký pozbíráme a uvidíme, na co to bude na konci stačit, ale jako já myslím, že každý hraje fotbal pro to, aby vyhrával a asi jako na první místo to nebude už, ale prostě říkám, chceme vyhrávat a jestli vyhrajeme těch zápasů 3, 5, 10, to se uvidí až na konci a kam nás to dovede, tak věřím, že co nejvejš. No.